díly. Hele, tady je jeden díl. Ty prdě, to je takový hol tady. No, je to sypký, nebo jak to? Jo, je to sypký, no. Jo, takže oni jako sypký to dostávají, jo. Nebo co? Jo? Sypký, no, to dáš to žlabu a oni si to prostě vřížou. Tady je MSM. 99,9% to mají taky v jednom žlabu. To jsem teďko objednala, tady můžeme dát. A v jednom žlabu mají tady, tady bereme právě křemelinu. Tu máme tady. Tady máme křemelinu naši. Ten bílý prášek. No, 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 taková bílá. Hmm. Každý den. To je kvůli čemu křemelina? Fakt to jíš křemelinu? K čemu to je, prosím tě? Ta křemelina, to jsou schránky korišů z Prvohor, který se... ne, křemík. Křemík? Křemík. Ale hlavně to dělá to, že je to strašně ostrý, když to dáš pod mikroskop, tak jsou to úplně ostrý, ale miniaturní, to ti nepoškodí tebe, to nepoškodí žádnou buňku, ta je moc velká, ale poškodí to všechny parazity. Úplně je to rozřeže na padrť. Tu křemelinu i můžeš dát do hřívy, když máš všenky. A normálně pořeže ty vajíčka a normálně jako... To se mi hodilo tenkrát, když jsem koupila koně s všenkou. To může i člověk, když je... Já se taky očeruju, protože já jsem tady hodně mezi zvířatama, že jo? Jako Míša. Holky. Začneme jíst křemelinu. Ale ono je to dobrý, já úplně cítím, jak mi to dělá dobře, protože mně přijde, že ono to má, že to stahuje nějaké ty jasně, toxiny z těla. Jasně, ono toxiny strašně stahuje, protože ono to má náboj na sobě a má to takový jako, schválně si to dejte na internetu, ono to tam uvidíte, ono je to tam namalovaný. Ta schránka je jako, když si představíte čtvereček, úplně ostrá a má takový kostičky jako v sobě, jako dírky. A ono to se tam, ona tam úplně vcucává všechny toxíny, bordel a všechno a vyloučíš to z těla, normálně to vykadíš. A ještě baby vlásky, no, podrůstá. To no, máš takže křemelinu. Jo, ono to je na nechty, na vlasy, úplně fantastické. Cože? Jíl? Ten je jíl, no, ten má taky hodně jako spoustu těch vlastností, je to hlavně kvůli metabolismu koní. A hlavně kůň se neschvátí, já nevím, tak taky nějakýma toxínama, že to odvádí z těla. Na sebe to váže toxíny a látkovou výměnu to podporuje. Pobalí jim to žaludek a nestřeba si jim tam cukr. Jo, je to tak, něco takový, ale tak to přijde, že to jako pobalí něco. Když to začnete dávat včas, tak i podníci můžou jít normálně pak na trávu, nesmí se to přehánět samozřejmě, ale jako fakt. Jo a zhubne se potom strašně. Takže to bude vládat křemelinu s jílem. Ne, jíl, strašně se hubne. I ty koně. Jdeme na duchovní akci. Tak, kdo chce čaj? Já. Všichni. Já bych si taky dala, prosím. Tak asi všichni. Poštářky, dětičky. Aby jsme neměli zájem o čáku. Poštářku. To je hnědej nebo hnědej? Hnědej nebo hnědej? Hnědej nebo hnědej? Taky domeček 300 let? To jsou původní dveře, tohle. Já jsem tady nechala vlastně i tyhle ty... To jsou původní vlastně jako panty a i původní tohle. A 300 let starý. A ta světlo je tady. Myslím si, že podívala na ten loďák, který je v tomto. To máme vlastně jako naši sedlo. Jo, jsme my. No, tak prosím. Tady byla pec, tady byl komín a tady se, tady se dělal chleba pro celou vesnici. Ano. Jsme zbourali a tady pec jsme... Taky. Pec jsme taky zbourali. Spadlo. Pec nám spadla, přesně. Pec nám spadla. Ne, fakt, ona spadla, fakt. Nejdřív spadl komín a pak spadla pec. A ona tady zabírala půl týhle místnosti. Hmm. No, my jsme taky jako spokojení. A taky máme Anglii jako. Já jezdím na dece. Já furt ještě taky mám Anglii, že nikdo nechce. Já taky jezdím na dece, anebo jezdím úplně bez sedla, ale já v létě se moc paří, mi zadek. A v zimě mi je zima. Jako ze zhora, takže já sedím na beránkovi v tom vesternu. Že se to tak jako užívám. Počkej, ovědlo. Takže může být ovocný, holky, nebo chcete normální radši? Jo, klidně ovocný. Nebo mákovej. To je dobrý. To je takový to, znáš ty videa, jak jsou takový, že jako, když máš o třetí trénink, tak se potřebuje sprchovat a 3:15 odlet. Já nevím, že jsi to viděla těch videí. Ne, neviděla. To je dobrý. Napadne, jak to cítí zrovna, že jsi měla nějaké tréninky, to vůbec.
jako já s koňma dělám prostě nějak intuitivně. Já už jsem si kolikrát řekla, že něco udělám, přišla jsem tam a vlastně to vůbec nešlo. Jo, to mám a teď jsem zjistila, že ten kůň něco a musela jsem se úplně vrátit někam a začít dělat. Takže já už si nedávám žádný plány. Ale jako takový koncept je nějaký mám. Jako koncept, já jdu Parelivo, že jo, klasický. Že já jsem, že jo, já Parelivo znám, byla jsem v Americe u něj několikrát, jsme kamarádi. A hlavně jsem tam prostě strávila, já nevím, 4 roky života prostě u něj na jako učením se. Takže jedu ten jeho systém. Ale taky jsem si to přizpůsobila. Jo, to jsem se právě chtěla zeptat, jestli je to každý taková... si to pak trošku přizpůsobí, jako, že jo, podle sebe. No podle mě to ani nejde nikdy dělat úplně přesně to, co dělá někdo jiný, protože každý má jinou energii, i ten kůň, i ten člověk, tak to asi jako... Ten systém on ti vlastně jakoby dá, že jo, ukáže ti nějaké ty principy. A já mám i s těma kůňma nějaký ty jeho ledly vlastně. Mám za to i nějaký odznaky vedle, to já vám ještě ukážu vedle tu mojí místnost. Takže... tam vlastně mám i nějaký ty odznaky a ty koně splnili vlastně nějaký level, třeba ten jeden kůň má pak 5. level, což je hodně. A to jsi dělala jak ta zkouška? Jako se pošla video? Video pošleš, nesmí být stříhaný, musí být to video v celku, má to přesný pravidla na každý level, co tam přesně musí být. A oni ti zhodnou... Ameriky? Jo, pošleš jim to mém. No, ale mailem to pošleš jako, nebo jako, ne poštou, normálně mailem. No. A oni ti to zhodnotěj a buď ti to jako udělej, nebo ti to neudělej. A potom, když by si chtěla být instruktor jejich, hvězdičkovej, tak zase musíš dělat jejich kurzy. A to já nemám, protože ten jeden kurz stojí 300 tisíc. A třeba co já jsem si u něj dělala kurzy, tak byly kurzy jako takový třeba, to bylo Confidence with Horses a takový jako různý, nebyly to přímo ty instruktorní, jako na tu... toho instruktora, to nebyly, že za prvý jsem tam nemohla být 3 měsíce, takže jsem tam třeba jela vždycky na měsíc jenom. No a párkrát do roka a nemohla jsem tam být třeba v kuse, že jo, jako jsem tady měla děti, rodinu, takže a když chcete dělat ten instruktora, tak tam třeba musí být 3 měsíce v kuse. Ne, od pondělí do pátku prostě, jako to škola, prostě program. To je prostě no. Jako fakt, co oni chtějí, aby no to taky, ale je to prostě jako, oni prostě zase si říkají za 300 tisíc, tak aby ti fakt dali jo, jako... Jo, a fakt jsou, ale fakt je to dobrý jako. Ale zase na druhou stranu taky mi to přijde takový, jako když si to potom vybavuju zpětně, jak tam byly ty Italové, ty Španěle, že to bylo takový moc strojený a takový už moc umělý, přesně. Už to nebyly takový ty horsemeni jako. Jo, to, co bylo na začátku. Že už to potom byli jako různý lidi, kteří prostě neměli ten vztah k těm kolům. A co ta pozitivka, jak se to, jako já jsem našla nějaký video. Jo, ale od toho jako... jsem ustoupila. Já to teda používám, třeba na ošetřování, učím tím koně, jako na ošetřování, aby se nechali ošetřit. A... Že my to tak nějak jako kombinujeme. A já to taky kombinuju. Nemůžem říct, že to je pozitivka, ale jako nějaký takový... Jo, je to že, vaše nějaká, jo. Že jo, ale tady je ještě. O, plecháček. Zasebně koní, to je váš rovnou, tady jo, zasebně koní, jo, to je logo, no. A to už stačí na mrnečku. To stačí. 106? Vaší kdo? No 6 už. Tak já zavřu. To nemusíš zavřít. Dobře. Jsi udělala i hezky. Na to, jak jsme měli déšť, vidíte, když jsi přijela ráno na trénink. 4 stupně déšť. Sedí holky. Moje bunda, takže... A můžu tady. Aby ty koně jako fungovaly, já už jsem u koní dlouho 20 let, ale prakticky mi začaly fungovat, až když jsem vlastně pochopila nějaký ty věci, jak to funguje mezi nebem a zemí, jak se říká. Tak mi to teprve začalo jako fungovat. A ne jako fungovat, ale začala jsem z toho mít radost já i ty koně. No právě. Dávalo to smysl. Jo, protože já jsem předtím jako šla do toho hrozně jako silou. Jako všichni, že jo, se snažíme, aby ty koně jsme nějak spacifikovali. No tak já si myslím, že i ten systém tak byl nastavený na začátku, co nám jako předávali ty lidi, tak ale, to většinou bylo silou. Ale i silou třeba mojich rodičů, výchova mě, protože to bylo všechno o mně. Jo, že ta frustrace ve mně potom se vybíjela na těch koních, prostě, že jo. Prostě, když se do toho i GMA nefunguje, to a fungovat to nemá. Jo, přesně tak. Si všimli, že je to něco víc.
Přesně tak. A to mezi nebem a zemí, to asi po nemoci začala mít? Jo. Já jsem vlastně objevila toho Boha jako v sobě. Takže jsem vlastně začala, jako úplně umřelo to ego, úplně se objevila ta pokora obrovská. A vlastně já k tomu koni přistupuji jako úplně k božímu obrazu. Jako. Já si prostě užívám sama sebe, že můžu mít toho koně. Jako vlastně já vím teď, já jsem předtím jako toho koně měla jako, taky se mi líbil, taky jsem ho jako milovala. Přesně. Ale nemilovala jsem sebe. Ta touha tam je, ale je to jinak, jinak. A teď úplně vlastně vím, že ten kůň tam je proto, že já se ráno probudím, tak proto já tam s ním můžu bejt. A vlastně jako miluju sebe a pak a vlastně díky sobě jako vlastně miluju i toho koně. Takže to tam najednou funguje úplně jako jinak, úplně se to jako jinak mentálně otočilo. Že to je to ego, to děláš z mysli. Ale v okamžiku, kdy to děláš jako Bůh a víš o sobě, že ty seš ten Bůh, že ty seš tady jedinej, že kdyby se ti ráno to božství v tobě nezaplo, tak tady prostě tyhle obrazy nevidíš, nemáš tady tyhle lidi, nemáš tam ani toho koně a ty jsi si toho vědomej, tak seš okamžitě v té pokoře, seš zpátky v sobě a seš v přítomnosti a v ten okamžik to funguje a to propojení tam je najednou. Že ty najednou v tom koni vidíš sám sebe. Jak to potom přestaneš řešit, protože já jsem taky, aby to bylo lepší, to a to je víc duchovní jako a tady, první. No, že prostě to lpění na tom, že to je strašná věc. No tak hlavně a když, stačí jenom to vědět, že to jo, chceš změnit, podle mě jako... A už to přijde, a už to přijde samo, dostaneš tu milost. A my to nemusíme vlastně jako ovládat. Ne, to ani to neovládáš, přesně, no. Ono to přijde prostě úplně přirozeně. No. Jenom prostě stačí, aby si řekl. OK, tak já teda budu věřit v Boha, já vím, že teda je tady něco víc, to je to pokoření toho ega. A pak ještě je další věc, OK, ten Bůh jsem já, to je vlastně ve mně, kdybych tady, když všechno se děje v mý přítomnosti. Stalo se ti někde, že se něco dělo bez tebe? Ne. Ano, někdo ti říká, tam se to dělo, ale říká ti to teď v tvojím vědomí, říká ti to v té přítomnosti tebe. To znamená, ty jsi všeho účastníkem, ty jsi všeho účastník. To znamená, ty jsi všeho ten zdroj a ty se musíš postavit na ten piedestál, sám sebe. A to máme největší problém, že my máme rodinu před sebou, bráchu mám před sebou, mámu mám před sebou, já jsem furt někde tady vzadu, jako práci mám tady, ale jako my jsme furt někde, my se furt někam upozaďujeme, ale to je vlastně o tom sebevědomí, že si uvědomuje, že kdo jsi, to je sebevědomí. A mně přijde, že i když pracuješ s tím koněm, tak nepřemýšlet na tom, jak bys to měl dělat a jak to dělají ty lidi, ale jenom to dělat nějak jako přirozeně a nenuceně. Prostě si z toho vem to, co chceš, co se ti líbí, co ti jako... A ještě jedna věc, jako když já pracuju s tím koněm, tak já vůbec, mě je tohle úplně šumák. Je mi úplně šumák, jak se ten kůň cítí. To je mi úplně jedno, fakt přísahám. Ale dělám to všechno v lásce, ale v ten okamžik se ten kůň cítí dobře a cítím se dobře i já. Prostě já tam musím mít tu radost a tu lásku. A když to tam nemám, tak to radši, tak s tím koněm nedělám. To znamená, ty když seš v té lásce, tak nikdy tomu koni neublížíš. Nikdy mu neuděláš něco, co by prostě on se cítil špatně. Ale to není primárně, že mě záleží na tom koni. Já sleduju ten svůj pocit a vlastně od toho se odrážím. Když je mi dobře a cítím tam tu lásku a že tam jsem v té radosti s tím koněm, tak prostě dělám s tím koněm a úplně to funguje, úplně to prostě je bomba. A když prostě ten den zrovna jako nemám, tak se jenom zamyslím nad tím pocitem, ne, tak dneska na to prdím. A nebo s ním udělám jenom něco, co umíme, kde jako nejdu do nějaký konfrontace jako s ním, nebo... To dělám já vždycky, když přijdu s nějakou negativní jako naladěnou, jako jsem negativně naladěná, tak si říkám, že jí tím jako nebudu zatěžovat. No. Protože vím, že z toho nikdy nevznikne nic dobrýho. Jako někdy mi zlepší náladu, ale jako většinou... A můžeš jí třeba jenom vzít a jít se s ní pás. Takhle to dělám třeba já. Tak jako, já kolikrát třeba ten kůň jako má blbou náladu, ona se třeba na něj šklebí, dává uši dozadu a nechce to udělat. A je jako nasraná a teď mi to jako i ukazuje, jako já to dělat nebudu. Ale já jsem furt v té lásce a já říkám, ale budeš, jako, tady budeme o hodinu díl, mě je to jedno, jako. A ona úplně ty uši najednou narovná a řekne, aha, on přesto nejede vlak. Jo, to může být i rychle. A ne, jo, a najednou to udělá, aha, tak jdeme, a je to, je to všechno a jdeme, jako. To už je to rozhodnutí, že člověk si uvědomí, že to chce udělat. A že přesto nejede ten vlak, tak prostě oni to pozná, ale když si řekneme, chceš to dělat, nechceš, já bych chtěl, ty nebo bys mám nechtěla, takhle, no, nebo takhle. Tak podle mě to je jediné, co oni v nás neumí jako číst, že jsme nerozhodní a to jim vadí, že jak se člověk rozhodne, tak už je jako jedno, přesně, jestli jo nebo. Ale tady
že když to vlastně jako opustíš ty koncepty, tak... To je nejlepší. Zjišťuju, že to je úplně to nejlepší, co můžeš udělat, přestat řešit a asi jako úplně všechno, no. Nebo no, samozřejmě ne úplně všechno, ale... Úplně všechno. No, já neřeším. Protože... Ono se to řeší samo. Všechno fakt. Tak ono se to samo přijde. Ono už to má i to řešení. Odejde, ono už to má i řešení, přesně. Moje mamka vždycky říkala, vždycky... prosím tě, všechno má řešení. No, to já říkám taky. Už to má, teď to řešení už je někde, jako, to se udá. To já vždycky říkám v práci. A všichni stresou, co jako budeme dělat, že jo, protože ta... To, co dělám, tak tam jsou pořád nějaké změny. Já říkám, kluci, počkejte třeba 10 minut. Proč to teď jako chcete řešit? Jo, tak to nechce, a pokud za Míšo, jak jsi říkala, všechno se samo vyřeší. Já říkám, Adi, to říkám už rok a půl. A vždycky se to samo vyřešilo. Jo, jo, ona se to fakt jako, fakt jako ten člověk. Hele, vemte si, že spíte v noci. Máte sen. A v tom snu se vám prostě jako zdá, že něco děláte. Jo? Tak, vemte si, že tam leží jeden spící. Pak tam jsou ty oči, přes který to jako vidíte, jako ten vykonavatel. A pak tam je hodně lidí, že jo. No a z čeho jsou ty lidi vyrobený? To je ta fantazie toho spícího, že jo. Tohle je úplně to samý, to je prostě všechno toho, z toho Boha vyrobený. Jste tady jenom vy, jako to jedno vědomí. Moje vědomí je tady teď, vaše vědomí je tady jindy a ono se to tak jako kvantově, furt je to jeden na ten samý Bůh, akorát trošku někdy jindy, ono se to kvantově prolíná. No a on si jde prostě odehrát ten příběh. A v tom spí, ten spící, když má ten sen a ten panáček v tom snu něco dělá, může to ten panáček v tom snu ovlivnit, co bude dělat? Nemůže. Všechno je to z toho spícího. Můžu se ptat, tak to znamená, jako, že už ten život je nějak napsaný? Ne? Jo, jo, je to osud. A protože není čas, že ten čas no, tak je jenom... To je jako jasný. Nebo já nevím, jako mně přijde, že to už jako je takhle prostě. Protože ty věci třeba mně přicházejí tak jako... To přichází, i myšlenka strašně, přichází, jako... to nevymyslí tvoje hlava. To prostě přichází. Dneska už věci zjistili, že tvoje mozková aktivita se už daleko, jako hýbe daleko dřív, než ti přijde ta myšlenka. To znamená, že ta myšlenka ti je tam nějak jako podsunutá. O pár sekund dřív už ten mazek začne prostě nějak vibrovat a teprve pak ti tam dojde ta myšlenka. To už dneska jako oni mají změřený dokonce. To je DNA, vlastně jenom vykonává ty programy. Dám si teda uzdenky tady dneska čaj, půjdeme na tu pastiny. Jo, ale fakt. Už dávno jsem o tom věděla, že tady se tenko budu popíjet. Ale fakt, ale opravdu. Ale jenom opravdu. Jsi to nevěděla. Tvůj mozek, jo, ale ty ne. A když potom máš ten Matrix a máš tu červenou nebo modrou pilulku, jako ty jsi zastáncem toho, že si můžeš vybrat tu pilulku, nebo ne? Nemůžeš si vybrat tu pilulku. Tu, kterou vybereš, je přesně to, co je napsané v tom příběhu. Jasně. Akorát to je udělané tak, aby to vypadalo, že máš výběr. Uh-huh. Ono je to prostě dělané tak, aby ta mysl, to je ten ďábel, aby si myslel, že to ovládáš ty a on si to pak jako bere za svý. Takže ti tam furt háže nějaký klacky, ty myšlenky ti tam háže, ty emoce ti tam háže, ty pocity. Aby si furt myslela, že jsi oddělená jednotka, jako že jsi tady sama v tom světě a že jsi vlastně v nějakém světě jako, a hraješ tady jako teda tu Míšu, jako, která má tohle a tohle za problém, jo? Ale vůbec Míša jako si vlastně, ale vlastně ty si můžeš uvědomit, jo prd, já tady nehraju žádnou hru, já jsem ten, kdo tu hru stvořil. Já jsem vlastně stvořitel té hry. Já, koukáš se na moře a říkáš, to moře jsem já, to je vyrobený země. Koukáš na hory a říkáš, koukáš na koně a říkáš, ten kůň jsem já. Já vždycky jedu na tom koni a říkám, já jedu sama na sobě. A to je taková boží úplně. A ten úplně ne, frká, jak mám tyhle ty jako, jo, tyhle ty jako ty uvolňující, tak oni hned frkaj. A myslím, že tady k tomu jako přemýšlení musí, jako protože normální lidi to nemají, tak jako přijde, jako běžně, že nad tím tak nepřemýšlej. A kdo jsou normální lidi? No ta většina mi přijde. Ne, ale to jsou lidi, který ti vlastně promítáš. Jo, že... To jsou jenom kulisy. Když se pak jako s někým bavíš, tak oni jako nepřemýšlej takhle jako nad životem nebo nad tím myšlením. A tohle nebo... třeba já jdu s kámoškou na víno a ta vůbec neví, že já takhle přemýšlím. Jo. Když se mě na to někdo zeptá, tak to řeknu, ale když se mě na to, jako ta třeba vůbec neví, že já tady mluvím o Bohu, nebo že jsem třeba nějak věřící. Vůbec se neví. Bavíme se o dětech, o manželovi, bavíme se o jídle, o nákupech, no. Prostě o normálních věcech, ona vůbec, a teď ona živo řeší toho manžela, jaký prostě jako je nevěrnej. No a já mám toho milujícího manžela, že jo, on je věrnej, já jsem věrnej. Jako tam už potom to funguje úplně jinak. A ono potom, když máš to vědomí toho Boha, tak máš vlastně jinou frekvenci, jsi jinak naladěna a vlastně ti proto ti fungují jinak ty koně. Máš jiný obrazy. Určitě fungují úplně jinak. Máš i jiný manžely, máš i jiný děti. Jo, moje děti si všechno uklízejí si pokoj. Mami, pojď se podívej, jak jsem si uklidil pokoj. V 15 letech, jo.
mami, pojď, já jsem si to vygruntoval. Nebo prostě, mami, dneska budu mít jedničku z fyziky, včera jsem se učil do 10:30. Já řeším tyhle problémy. Ne, ale na tom je hezký, jak se vlastně ty lidi jako v vozovkách nezmění, změní se jenom nějaký koncept toho, toho člověka. A poskládá se ta realita. No a ty lidi se úplně mění, takže jako to akorát prostě jako vždycky, že jo. Ne, to tě sere, ale prostě se to přehoď, no. Jo, přesně, když seš tady ty, jako ty seš zdrojem, ty prostě to musíš přehodit sobě. Jako je to jenom o sebevědomí. O vědomí toho, kdo jsi. Ale jako, když bych to chtěla jako někomu předat, tak to nejde. Prostě ten člověk musí chtít. To musí chtít ten člověk a musí se ti začít. Jenomže ty normálně takhle budeš sedět a takhle budeš vyzařovat tu energii a oni, hele, ty jsi nějaká spokojená, jako takhle to je u mě, jo. No, a nebo to třeba ani šťastná. Neřeknou, ale jako navnímají to, no. Ty jsi nějaká šťastná, anebo je ti, jako, je jim se mnou dobře a postupně se začnou ptát, jo. Ne hned, ale a najednou jako tak jako ťuknou, jo. Hele, a věříš ty jako třeba na nějaký jako náhody, nebo věříš osud. Třeba na osud a už to jede, že jo. No. A mě si třeba, jakože od té doby, co jsem začala jako pozitivně myslet, tak já potkávám hrozně pozitivní lidi. Já jdu na nákup a vždycky tam byla taková ta bába nabubřela za tou pokladnu a teď dobrý den, tady máte tohleto, nechcete. A hrozně jako potkávám. Akorát pozor na to, že jako ty když vlastně říkáš, že myslíš pozitivně, tak automaticky vytváříš to negativní. Aby bylo pozitivní, tak ty musíš vytvořit to negativní. Ono totiž i to negativní je dobrý. No takže ty nesmíš si dávat jako za odpor, že je teďkon dobrý jenom být jako pozitivní. Uh-huh. Tak já jsem vlastně k tomu přišla, protože já jsem měla jako ty panické ataky a nemohla jsem dělat spoustu věcí. Nemohla jsem jít do krámu, no, jasně, protože no. Tam jsem lidi, prostě umírala, že jo. Musela mi srdce motala, nemohla jsem jít do práce, nemohla jsem prostě dělat nic, nemohla jsem jít autem, nemohla jsem být sama. A prostě od té doby, co jsem jako to začala jako otáčet na druhou stranu, že vlastně to není špatný být doma sám a že vlastně to je pohoda, že jo, člověk... Takže ty to jako otáčíš jako do toho pozitivna. Jo, takže já vlastně z toho... Ale ani tam to jako... předtím vlastně nebylo špatně, furt to byla ty jako ten život a jako ten Bůh, jestli mi rozumíte. No, jakoby, tak jasně, a ještě se jako smířit s tím, že tě to jako potkalo, že vlastně nikdo jiný to nemá v tvém okolí a ty prostě nemůžeš jít na ten nákup, jsi úplně neschopná a pak to začneš jako nějak otáčet a vlastně zjistíš, že to tak nemusíš žít a můžeš to žít úplně jakoby jinak. Že to... Ale zase je to tam už nastavený a přesně ten osud zase jako ten Bůh si to tam takhle dal, že chvilku budu tady jako ustrašený, budu dělat jako, že mám ataky a pak se jakoby uzdravím a budu jako pozitivní. Jo, a že jako... Přitom jakoby to mezi tím vlastně nebylo nic tak jako zásadního. Jo, že... jo, a furt to seš ty, že jo? Přesně tak, no. A vlastně když si jako na to vzpomenu, co se jako dělo, tak a když si na to vzpomeneš, co se dělo, tak si uvědomíš, že ty si tam předtím dávala jenom jakoby váhu jiným myšlenkám. No, to je jo, ono, když dneska ta myšlenka přijde, ty ji tam tu odstraníš a vlastně, dám tam jinou. Ale vemeš si jinou vlastně myšlenku. Tak, no. Ale já jdu ještě až za to, jak je možný, že ti můžou přijít ty myšlenky. No jasně, tak to je prostě, já nevím. No, protože jsi tím zdrojem, jako, jsi ten zdroj, ty jsi ten Bůh. Protože můžeš zvolit tu, nebo žádnou. Jo? Je to tak? Ono si to jako nezvolíš, ono už to máš nastavený v tom osudu, jakou si vybereš, jo. Ale... Teď myslím o tom stavu ty, že jdeš za to myšlení. Ne, to taky z Denka s tím nic neudělala. To taky se událo samo. To je taky jako ta boží milost. Jako člověk nemůže nic udělat. No, může o to stát, ne? To je taky nastavený. Všechno je jenom Bůh. To jo. No? Ale záleží, tak když si to vemeš, tak... Ale záleží, jak s tím zacházíš, ne? Jako když seš Bůh, tak seš dokonalej, stoprocentní. Chápeš? Takže ty si tam pak jenom dáš ty omezení. Jako. Já vím, ale my jsme tu v té fázi, kdy jim nejsme, aby jsme přesto... Ale ty jim nemůžeš nebýt. To bys tady teďko na mě nekoukal, nemrkal, nechodil. Život rovná se Bůh. Seš živej. Prostě seš Bohem, i když ti je blbě, i když seš na sračky a i když seš happy. Je to úplně stejný, to nemá větší jednováhu, to když seš happy, že seš víš, že tady ten Buddha je vejš, než tady ten Hitler, jako. Já tomu rozumím. To je zase jenom lidský myšlení, který jako, jo, to se mi líbí, jo, to se mi nelíbí. Ale i to je prostě nastavený, to je prostě daný. Furt je to jenom Bůh, který prostě si tam dává různý limity a hraje tu hru. Takže je to úplně jedno. Takže já když vidím nějakého negativního člověka, já ho mám ráda úplně stejně. Mně vůbec nevadí, že je negativní. A neříkám mu buď pozitivní. Měň se.
To se neříká. Já ho mám ráda. No jo, já se na něj kouknu a usměju se na něj, ale on najednou je jiný. Jo, nebo mě někdo nadává v autě, ty... A teď mě úplně vidí ty oči, teď se na mě koukne a on... Jeďte, to byla Zdenka. Ne, že by mě poznal, ale vidí tu reakci, nebo prostě vidí najednou, jako najednou ti nevynadá ten člověk prostě. Takže jako pozor na to, aby jsme teď zase, když jako jdeme na nějakou duchovní cestu, aby jsme zase jako neříkali, že to je dobře a tam to bylo špatně. To už je zase duchovní ego. Máš rád naše videa? A chceš, abychom byli stále schopni sdílet lásku ke koním? YouTube nám naše náklady bohužel nezaplatí, ale ty nás můžeš podpořit skrz zakoupení kurzu, knihy, členství. Ahoj, miláš koně stejně tak jako já. Patreonu. Či merče. K tomu, abychom mohli vydávat videa pro všechny, potřebujeme tvou podporu. Jinak bychom neměli z čeho naše projekty financovat.